Dobrý den, vážení diváci a posluchači. Jsem tu zase po delší době a omlouvám se hned na úvod, protože jsem byl zdravotně indisponován, ale vrátil se mi hlas a první, co mě napadlo, komu zavolám, bude moje milá kartářka paní Eva Součková z Podkrkonoší. Já vás zdravím, paní Evo. Já vás taky zdravím. Jsem ráda, že s vámi mluvím, protože je to hezký. Já jsem si na vás vzpomněl v jedné souvislosti, protože i když jsem byl nemocen, pracoval jsem přitom na novém čísle našeho časopisu Ve hvězdách a mimo jiné jsem zpracovával poselství palmových listů na rok 2022 a následující období. A byly tam i jiné další věštby. A v nich se zmiňuje, nebo zmiňují ti, co zapsali ty texty v sanskrtu na palmové listy o tom, že nás čekají v poměrně krátké době, těžko, já to nedokážu určit, protože jsem jenom novinář, že nás čekají nějaké změny na planetě Zemi. To znamená, co se týče tvaru kontinentů, tvaru moří, pohoří, tam, kde byla souš, bude voda a tak dále. Dojde k takovým přesunům, alespoň se to tam takhle uvádí. A já si vzpomněl přitom na vás, že jsme před Vánocemi spolu natočili předpověď na letošní rok a vy jste něco podobného naznačila v souvislosti s tím, co se bude dít ve světě a jaký vliv to bude mít na Českou republiku. Tak se chci zeptat, jestli byste nám o tom mohla prozradit něco víc. To bych mohla. Mě to zajímá, že jo, ale jak jsem tam uváděla, tak vlastně tady pod Krkonoší je Sněžka. Mm-hmm. Já jsem uváděla to, že Sněžka má pod sebou spoustu vody. Mm-hmm. Není to vlastně, je to fakt, jako je tam spoustu vody. A mě šlo jenom o to, že když se stane na západě ta vlastně pohroma, takže to zvedne celý povrch zemský a i nás tady. I tu Sněžku zvedne. To znamená, že se ta voda rozleje. Jo, že nás to zasáhne jenom tím způsobem, že tady u nás se ta voda rozleje, ale bohužel to zaleje Polsko víc než nás, jo. Tady u nás. A jenom mě tak nějak nepomátlo, ale jsem byla v té peci, tak jsem viděla, jak se v roce v tom 2016, 17, 18, jo, začalo tam moc stavět na úpatí té hory. Jo? Ano, ano. Sněžka je velice pěkná. Je pěkná i pec pod Sněžkou, to ano. Měla tam spoustu lidí, kde se zotavovali a kde byli na lyžích, jako v zimě i v létě tam byli, jo, na horách. Ano. To všechno ano. Ale potom, jak začala ta vlna stavebnictví, jak všichni šli, že s tou budou mít víc peněz, nebo jo, ta vlna teďkon se to rozeběhlo, tak to asi vlastně tomu úpatí škodí. Mm-hmm. Tak přece jenom je to velká masa betonu a kamení, ano, a nevím, čeho všeho. Ano. Jo? Tomu to škodí, protože až se to uvolní, tak se to tam může propadnout. Mm-hmm. Jo? To je jediné, co by tady bylo fakt v takovým stavu špatným. Mm-hmm. A já jsem se tam také dočetl v těch palmových listech, že se nás dotknou v podstatě i ty otřesy zemské kůry a že je ucítíme i u nás v Čechách a ve střední Evropě. Ucítíme je právě proto, protože máme tady spoustu řek, že to ucítíme taky, jo. No. Ty řeky se taky můžou zvednout, rozlejt. To ucítíme, ale ne v takovým množstvím. Mm-hmm. Ne takovým množstvím, jako ucítíme tady Sněžku. Mm-hmm. Ucítíme to všechno. Ten nápor toho jako zemského povrchu, jak se to zvedne trochu, zvedne se. Ale ta Sněžka se zvedne fakt hodně. Mm. Tam to ucítíme nejvíc. Protože jako když tady byly sopky, tak tam byla sopečná činnost, že jo? Tam byla láva. Ale pod Sněžkou je voda. Mm-hmm. A ta voda, když se nám zvedne z oceánu nahoru, tak se nám to tady zvedne taky. Mm-hmm. Ale tady to bude. Jo, bude, nemyslím, že by Čech, že by tady jsme měli nějaký hodně, že by nás to zalilo, ne.
Tady nás to nezaleje. V Čechách ne, může se zvednout Vltava, že jo, trochu tam a tak dále, ano. Ale to jako bude v rozmezí takovým. Jo, že nás, že tu Prahu nezaleje, že to nezaleje nás tady. Ale ta sněžka, to bude katastrofa. Mm-hmm. Tak ono se to dá předpokládat, že bude spíše to Polsko zasaženo z toho důvodu, že ono je více rovinaté, než u nás pod sněžkou. Více to bude klonit tam. Může se to naklonit sem. Jo, protože to je láva, že láva vody. Ale nakloní se to v Polsku. Jenom pec pod sněžkou, že je zatížena. Mm-hmm. Tak tam mám obavy. Mm-hmm. Aby se to nepropadlo jakoby celý. A paní Evo, já jsem před lety hovořil s panem léčitelem Jindřichem Pasekou na to téma. On říkal, že se toho patrně dožiju, těchto změn, a tehdy mi ukázal mapy toho nového světa, jak by měl vypadat, a tam v podstatě bylo vidět, že kolem Labe z vrchu až k našim hranicím se rozleje dnešní Baltské moře. Jak vy to vidíte? Tam se to může rozlejt. Já říkám, že tady u nás, jak není moře, jo, jak není, takže tady budeme mít spoustu vody. Může se to stát tam, jo, tam okolo. Ale ještě k tomu, když se potom vrátíme dál, jo, na tu stranu, kde to má vypuknout, kde má být obrovská vlna, kde to má zalejt Ameriku a má to prostě být nepříjemný, že jo, je to spoustu jako zkázy, tak tam vlastně to bude pod rovníkem dolů, na jih. Mm-hmm. Jo, my máme ten rovník normálně a nahoře máme, to nás to veme, ale i když to bude mezi, jako v Atlantském oceánu, mezi Ruskem a Amerikou, tak ale nás to sebere, ne nás úplně. My jsme nahoře, že jo? Mm-hmm. My jsme nahoře a rovník máme dole, takže nás to nesebere úplně, mm-hmm. jo? Ameriku, jo, protože tam se to rozleje, ona je mezi dvouma oceánama a tam se to rozleje, ale u nás ne. To se může stát, může se vzít kousek Indie, mm-hmm. to jo. Jo, to všechno se dá jakoby nahoru a všechno se zvedne, ale nás jako Evropu to nesebere nějak hodně. Mm-hmm. A kde vlastně bude ta situace nejdramatičtější z vašeho pohledu? Právě mezi Amerikou a Ruskem, ale na Rusko to nepůjde, půjde to na Ameriku. Mm-hmm. Podle mě to je všechno, jako kdyby se měla zatopit Amerika. Jo, až k Sibiři, až jako je to tam. Protože je mezi dvouma oceánama, ale i když to zastihne Indii, nezastihne to Afriku, teda zastihne to Afriku, ale nezastihne to tolik Čínu. Mm-hmm. Jo? To jako tolik nezastihne. Ta Čína se s Ruskem spojí. Mm-hmm. Oni jsou, nejsou na válečné, jsou spolu, ale Rusko jim ještě předá kus země. Aby ano, měli, jich je hodně, a aby měli prostě kde žít, tak jim to Rusko dá. Tak, jak jim to nechtělo dát. Mm-hmm. Už to o to žádali kdysi, nechtělo, ale potom jim to dá. Ano, proroctví, ano, hovoří o větším sepětí. Tam jim to skutečně dá. A budou jako, nebudou se, ne, to ne, budou se přáteli, že jo, tam bude schoda mezi nima, jo, mezi Čínou a Ruskem schoda, to bude. Aha. To jako jo, tam jim to tolik nezastane. A proto nás, ani tu Evropu, nás ty, jako ta voda tolik nezasáhne. Aha. I když se nám dostane tam, jo, ale prostě nás nezničí. A korné Česko. Aha. A co to bude pro Česko znamenat, já nevím, z pohledu toho geopolitického, to znamená určitě tyhle ty přírodní katastrofy dají do pohybu lidstvo, společnost jako takovou a určitě se bude chtět přesídlit, přesunout jinam. Jak na to budeme my? Kdo sem přijde třeba? No, tím, že zasáhne Ameriku a vlna celá, jo, ta vlna celá Ameriku, tak sem přijdou ty lidi z Ameriky. Mm-hmm. Ty lidi budou tam tuď, protože ono to bude hrozně rychle. To nebude pomalu, že jo. To se bude dít tak rychle. A ty lidi z ty Ameriky, z toho státu, já mám takový, přála bych jim, aby to věděli včas.
To bych jim přála. Protože tady ty lidi fakt budou sem, přijdou sem, budou sem dány, že jo, vlastně do té Evropy. Jo, sem budou dány jako migranti, ale je to od nich. Není to z toho státu, kde se to taky zaleje všechno. Mm-hmm. Je to Amerika, je to spíš Severní Amerika, Jižní Amerika se prakticky zaleje úplně severní, dobře, ale mám takový pocit, že by se to mělo rozvědět dřív ty lidi, že by je měli jako aby je dostali tam tuď pryč. To by jim přála. Co to přinese Česku jako takovému? Víte, my se máme dostat spoustu lidí, já jsem předtím říkala 2 miliony, ale jenom protože se spojíme se Slovenskem. My zase s tím Slovenskem budeme spojení, takže vlastně budeme jedna republika. Mm-hmm. Takže to bude až na Slovensko, že jo? Jo? My to potom tady utáhneme, ty 2 miliony, to jo. Ale jinak se to rozstane po celý Evropě takhle, že ty lidi tam budou dány. A myslím si, že žádný zmatek nebude. Mm-hmm. To znamená, že to všechno. Ano, já vás ještě přeruším, paní Evo. To znamená, že k nám přijde asi 2 miliony migrantů z toho západu. No, to by nám přišlo. Mhm. Tam toho je hodně, že? Ale dám to, protože si to všechno rozeberou po té cestě, jak budou moc. Protože všude budou nějaké záplavy, něco se stane, něco bude, že jo? U nás toho budeme mít nejmíň tady v Čechách. Nejmíň. A protože dá, takže musíme ty lidi ubytovat. Víte, pane redaktore, my jsme na to, že ubytujeme připravený. Skutečně jsme. Díky, i když na tu vládu nadává kde kdo, já říkám díky této vládě, teda předtím, co byla, že byl pan Andrej Babiš a vlastně náš prezident. Ano. Takže díky tomu jsme na to připraveni. Uh-huh. A po jaké stránce? Po jaké stránce jsme připraveni? Po jaké stránce? Já jsem si přála předtím, aby jsme se spojili. Dřív, než něco vznikne. Víte, teď přišel čas, kdy vlastně už nebereme si očkovaný, nejsi očkovaný, lidi se spojili. Mm-hmm. Jo. Už je to daní, že ty lidi se skutečně spojili, což je dobře. Protože nevíme, za jakou dobu, a já si myslím, že to bude v krátké době, kdy ta vlna se má objevit. Mm-hmm. Kdy ta pohroma by se měla objevit. Takže jsme se tady spojili. A vlastně, když jsme se spojili, tak mám takový pocit, že jo, tak vidím něco a vidím taky to, že vlastně ta vláda, která tady byla, jo, ne teď ta vláda, ale ta vláda předtím a pan prezident, že pan prezident, i když na něho některý lidi nadávají, to je jejich věc, má vlastně je to člověk, který se tím narodil. On se tím politikem narodil. Potom přišel celou politickou éru. Celou, co my jsme tady kdy měli, že jo. A vlastně všechno viděl. Jo. Viděl prezidenta jednoho, to bylo jako náboženství, potom byl Klaus, to bylo, vlastně jsme prošli, vlastně jsme kapitalismus neměli, že jo. Tak se nastal. Všechno viděl a všechno měl před sebou, protože on má intuici. Mm-hmm. Proto je krok napřed. On ví, co dělá. On nás tomu vede a vede nás taky k tomu, že aby se tady nezmatkovalo, aby ta republika byla naše. Aby jsme tady byli my a ne nikdo jiný, aby nás prostě my tady žijeme. On se o to fakt vážně dobře přičinil, protože má vlastně intuici tak velkou a ta hlava mu fakt myslí. Víte, jeho tělo už je nevládne tolik, ale hlava jo. Hlava jo. A proto nás k tomu vede. Vede nás, aby jsme tady neměli boje, aby jsme se nezabíjeli, aby prostě to, ale taky, aby jsme byli my tady. My. A když nám ty migranti přijdou, tyhle ty lidi, kteří opravdu nebudou mít kam jít a sem, tak je přijmeme. Přijmeme je. Tady se budovalo, tady se stavělo teď všechno možný, takže pro ně to máme.
Máme pro ně stav, kde je můžeme ubytovat, kde jim můžeme dát najíst. Hlejte, já myslím, že když budou mít teplo a jídlo a to, že budou spokojení, když nebudou hladovět, jak to je na západě nebo v jiných zemích, takže budou spokojení a nám sem přinesou nejenom velkou část kultury, že jo, jinou teda, ale lepší. My taky máme dobrou, ale máme to společně. Takže nás můžou zvednout. A přinesou sem věci, které nás taky zvednou. Nepřijdou jen tak. Přijdou sem a my je tady, dá se říct, pohostíme, budeme je tady mít třeba 5 let, jo, nebo 6-7 let, ale budeme s nima vycházet. To znamená, že se tu neusídlí natrvalo? Ne, protože vystaví Atlantida, vlastně se zvedne ta země, tak tam se začne budovat, že jo, tam to bude. Jo, takže natrvalo tady nebudou. Zase budeme mít svůj zemi, zase oni budou mít tam a bude to opět normálně. Ale tu dobu tady přežijeme. Ano. Bude to lepší doba, než aby jsme tady měli muslimové, že jo, nebo něco podobného, kde nemají ani náš řád, ani jako naše, prostě my jsme jiný. My jsme jiní, oni jsou jiní, ale tyhle ty lidi, kteří sem přijdou, budou to sami, co my. Ano, tak ty naše kultury jsou si hodně blízké. Ano. Ty jsou si blízké, ale tam ta kultura není. A aby si někdo prostě sem přijel a začal si tady dělat svoji kulturu, takovou, jako mají tam, no tak to by bylo co? Jak by jsme asi žili? To nejde. Ne, to... To nejde. To nejde. Vnímám velice špatně takovou situaci. To nejde. To ani nemůžeme. A tohle to všechno ví pan prezident Miloš Zeman. Všechno. Všechno. On nikdy nechtěl, aby jsme tady měli migranti. Měli mu to za zlý. Všechno měli za zlý. Měli to za zlý Babišovi, že jo. Měli to za zlý všem. Ale nemuseli. Nemuseli, protože my tady, až sem to dojde, až to všechno bude, my se s ním jako smíříme a budeme se mít dobře. Nebudeme mít se zle. Jo, a ještě jsem něco chtěla říct. V době, když uslyšíme, protože to uslyšíme dřív, když se to stane, že jo, tak se na to připravíme, i když jsme teď už připravení, tak vážně to má vláda, jako vláda, mají to připravený, že se to stane a že, myslím si, pan prezident, že tohleto, všechno je jako připravený. Takže žádný zmatky tady nebudou. Sice bude tady muset být pořádek, ano, bude muset, nikdo si nebude muset dělat, co, si nebude dělat, co chce, to ne, protože nás tady bude víc. Takže musíme mít tady pořádek, to bude. A ještě v době, kdy to začne a my se to dozvíme, tak určitě bude měna. Tak teď mi berete trošku vítr z plachet, chtěl jsem se zeptat, protože ta proroctví to také naznačují, že přijde veliká zkouška v podobě možná měny nebo něčeho, co ovlivní naše finance, peníze. A jak vy to vidíte teda? Co se stane? Já to vidím dobře. Já to nebude to dřív, než se stane tohleto. Jo, protože nás tady tolik není, že jo? Jo, no. Pořádně jak to žijeme. Ale vím, že když se sem nahrne, nebo nahrne, vezmeme sem ty lidi, spoustu lidí, že jo? Není to jeden člověk. Ano. Takže musím mít prostě vláda nebo my v kase musíme mít peníze, ty tam nejsou. Proto ta měna bude. V tu dobu, kdy se to rozhodne, že opravdu, když zjistíme, že se něco stalo, tak bude měna. Bude měna a já to vidím dobře, protože vlastně k čemu je někomu miliony, miliardy, když vlastně tady bude spoustu lidí. Pak ta měna musí být. A vidím to dobře, nevidím to zase špatně. Protože, víte, ano, dojedou na to
ne dojedou, ale zkrátí se jim asi peníze těm miliardářům a milionářům, já nevím. Těm se to zkrátí víc, než těm, který nic nemají. Hmm. Ano. Tak logicky. Těm se to zkrátí. Ano. Logicky to je. Vždycky to bylo tak. Hmm. Ale nevidím na tom nic špatného. Paní Evo, já se ještě zeptám. Spousta těch predikcí ukazuje zhruba na konec července, srpen, že tam se něco stane, tam se i promění ten rok k horšímu, ten letošní, který, do kterého jsme vstoupili teďka. Jak vy to vidíte? Já to vidím taky tak, ale víte proč? Ne? Představte si, jaká byla změna teďko. Najednou začala zima a zima byla. Mm-hmm. Jo, teďko napadlo hodně sněhu. A najednou bude brzo léto. Brzo teplo. Mm-hmm. A hodně velký teplo. Mm-hmm. Tak ta voda někam musí jít. A tím, že bude hodně velký teplo, to bude veliký změny. Protože v tom teple já mám takové obavy, aby fakt tu Ameriku nezasáhlo v době, teda po tom létu nebo v době toho léta, protože se zvedne hladiny, zvednou se hladiny řek, moří, všechno. To se zvednou. A aby ten šrumec nezačal třeba ke konci roku nebo po tom létu nebo v tom létě, že? Mm-hmm. To se všechno zvedne, protože máme tady do sněhu. Teď, když to začalo sněžit, ale je to takový jako ano, ne, protože brzo bude teplo. A bude hodně velký teplo. A v tom teple, víte, jde to na zdraví. O zdraví to jde, že jo? Těm starším lidem a takhle to jde o zdraví. Jo? A je to tím, že ty lidi jsou nemocní. Může se v létě stát, že to bude horší s těma nemocemi a s tím vším. A jako může se stát v létě u nás, povodně, když bude ten sníh padat pryč, že? U nás, jo? Jak to léto vznikne dřív, tak to u nás vznikne. Mm-hmm. To bude jedna změna. U nás bude změna. A mám takový obavy, aby nebylo úmrtí lidí hodně. Protože ta změna té teploty, to bude hodně velká. A potom, vlastně, když se to takhle začne obracet, tak se obrátí i všechno, i ty desky v oceánu, dole. Mm-hmm. Tam se to pohne. Protože tam to bude to samé. Jak to začne tát ledovce ještě víc než tajou, tak to bude. A to teplo nás zasáhne. Co byste radila letos lidem, kteří se třeba chystají na dovolenou do zahraničí v létě? Víte, já, osobně já, bych měla strach tam jet. Jo, protože bych si říkala, fakt bych měla strach. Protože všude se zvedne hladiny těch, nejenom moří, ale oceánu a to. Fakt bych měla strach. Ale když jako chtějí jet, tak možná, že vycestujou. Jestli se nic nestane do té doby, tak můžou vycestovat. Ale víte, vlna, která se zvedne z oceánu, může přijít najednou hned. Mm-hmm. Ta může přijít hned. A v tu ráno by byl problém. Tak já by se včas vrátili, že? Ano. Takže doporučujete raději zůstat doma, tady? Já bych doporučovala fakt, aby zůstali doma, tady u nás. Protože se mě jedná taky o naši republiku, že? Takže tady. Mm-hmm. Aby zůstali fakt doma. Tak ono by to pomohlo i naší ekonomice, dá se říct, tím, že lidé začnou utrácet za dovolenou tady u nás doma. Ano, to by posílilo naši ekonomiku. Mm-hmm. Ale když jako jsou a půjdou, tak je nemůžeme přimět, nechoďte nikam, že jo, mm-hmm. To nejde. Prostě půjdou, no. Ano, je to na každém, jak se rozhodne. To je. Ale měli by trošičku uvažovat, no. Paní Evo, já teď trošku odbočím. Noviny, média vůbec jsou teď plná
jmén, jako je Rusko, Ukrajina, Bělorusko. Jak se tato situace podle vás vyvine? Víte, já vám něco řeknu. Vlastně, když... Teď ještě je to tak, jak to je. Jo? No. Teď to bude tak, jak to je. Ovšem, samozřejmě, že se na to zajímá o Ukrajinu, aby prostě šla a tak dále. To je jasný. To tam budou a jsou. Jenže Rusko to nedovolí. Zajedno nebude s Ukrajinou bojovat. To jako ne. Je to jeho stát. Mm-hmm. Ukrajina byla ruská, bude Rusku. Náležit teda, že jo. Takže to je jo. A Rusko si nedovolí, aby některý stát z Ruska byl někde jinde. Ne. Všechno bude tak, jak bylo. I tohleto, protože Rusko vlastně, když se něco přihodí a ta vlna vznikne, tak vlastně největší, když to tam všechno pomine, tak vlastně největší velmoc je Rusko. Mm-hmm. Proto my s nima budeme obchodovat, budeme s nima jako nyní, aby jsme si je znepřátelili, nebo jakým způsobem, že jo, proč? Tak zatím, proč? Zatím to vidíme tak, že teda se chováme víceméně nepřátelsky. Ano, a to právě nechce prezident. Mm-hmm. Protože to vidí, on to opravdu má intuice. A ví, že Rusko bude velmoc. Jediná velmoc tady potom bude Rusko. Takže proč my vlastně proti ním bojujeme, nebo jenom třeba řečma, že jo, ale jsme. Nevím proč. Hmm. Tím si nepomůže, tím si nikdo nepomůže, pak nikdo. A že nadávají a tohleto a to, to už je věc jejich, že jo. Nadávají. Ale nic se neděje. Mhm. A jak si budeme žít tady u nás doma a na Slovensku? Dobře. Já to vidím velice dobře. Mm-hmm. Vemte si to. Až se to, jako až se to stane, jo, až se to nahrne, tak sice je to pohroma, že jo? Jo, spoustu lidí přijde o života, jako je to, není to hezký. Ale když sem ty lidi přijdou a přinesou nám jinou, lepší, nejlepší kulturu, jako máme my, a my se s nima spojíme a budeme žít, tak tady budeme žít tak hezky. A dokonce mám takové tušení, nebo to vidím, že budeme duševní. Že tady nebudou hrát roli peníze. Mm-hmm. Ano, každý bude mít na to, co potřebuje. Každý bude mít to, co má, a nebudou tady já mám a ty nemáš a jako jsou tady teď bezdomovci, bez ničeho. Myslím si, že potom to tady nebude. Mm-hmm. Že se všichni spojíme tak, jak bychom měli. Začne se tady budovat, začne se tady žít. A budeme žít opravdu, myslím si, že duševně. Že fakt, že ty lidi budou se ctít navzájem a pomáhat si a říkat a ne, já mám tolik, ty nemáš nic. Mm-hmm. Paní Evo, v současné době spoustu lidí trápí zdražování energií a politika Evropské unie, která se na tom podílí Green Dealem a prodejem emisních povolenek, které ty energie zdražují. Jak to bude do budoucna s energiemi? Bude růst ta energetická chudoba našich lidí? Ne. To je teď. To je teď a může to růst tak půl roku, nebo já nevím. Jo, málo. Nebude to hodně. Mm-hmm. Může to trošku vyrůst, to může. Protože teď vládnou peníze. Opravdu peníze. Mm-hmm. Nic víc než peníze. A bude to za chvíli končit. Takže ať lidi fakt nezmatkujou. Vím, že teď to pro ně není lehký. Není to lehký, když mají dávat víc za energie, já nevím, za co všechno, za vodu, budeme platit víc za všechno. Vlastně i za jídlo, že všechno se zdražuje. To ano, ale já bych radila lidem, aby nezmatkovali. Ono to nebude. Mm-hmm. Takže zůstat v klidu a nechat věci plynout. Všechno to povolí. Jo, ale to teď nechají plynout. Mm-hmm. Protože jinak nemůžou.
Nemůžou se pod tomu bouřit, kam, kde, jak, ne. Mm-hmm. Jo, je to nařízení nějaký, já nevím, tam z protinožců, nebo je to nějaký nařízení, ne, tak se to bere, ale všechno to pomine. Mm-hmm. Fakt pomine, protože když zase to je na psychiku lidí, jo? Aby se dostali do sebe, nebo aby prostě, ne to, ne, měli by být v klidu. Tak jak to překonali teď, že skončila ta krize vlastně očkovaný, neočkovaný, že jo, to skončilo a už to nebude takhle, tak skončí i tato krize. Tak to je skvělá zpráva. A jak nás bude hájit, jak dobře nás bude hájit naše nová vláda? Budeme s ní spokojeni? Ne. Víte, naše vláda teďko, no, já si myslím, že tam vůbec neměla být. Neměla, protože až se stane tohle to všechno, že tady bude něco jiného, tak ta vláda taky nebude. Mm-hmm. Ta vláda nebude mít dlouhý trvání, nebo vůbec nebude, aby měla 5 lety trvání. To ne. Mm-hmm. Ta tam nemělo se to stát, ale stalo se to. Stalo se to, bylo to, stalo se to, prosím. Bude to jenom na chvíli. Mm-hmm. Takže přijde jiná vláda? Všechno bude jiný. A zajímavý, že to bude, že to nebude tak dlouho trvat, že jo? A bude to jiný. Mm-hmm. Bude jinak. Neříkám, může být premiérem pan Fiala, že jo? Může být, ale bude to jiný. Mm-hmm. Já neříkám, že třeba skončí, jo, ale bude to jiný. Mm-hmm. Paní Evo, já teď trošku... A dokonce, jestli fakt se nevyměněj, protože i když nadávají na pana Babiše a na pana prezidenta, že jo, tak myslím si, že Babiš tady ještě má nějakou úlohu. Mm-hmm. Pan prezident taky, ten to dokončí. Ten to dokončí dobře a dobře nás jako dovede. Dokončí to dobře. A Babiš tady má taky tu úlohu. Mm-hmm. Ale ta vláda takhle ne. To ne. Paní prostě až to tady bude, až tady budeme hodně lidí, tak já si myslím, že to bude ale brzo. Že brzo nastane nějaký zvrat. Mm-hmm. Jo? A tudíž jako vláda taková ne. Dobře. Já si dovolím ještě odbočit. Je to také věc, o které jsme spolu debatili a debatovali. A to je úloha mimozemských bytostí na vývoj tady na planetě Zemi. A vy sama je vnímáte a cítíte. Jaká bude jejich úloha do budoucna? Budou zasahovat do toho dění, anebo nechají věci volně plynout? Víme z minulosti, že například Hitler a fašistické Německo se opíralo o nějaké takové entity, určitě v zápětí i Spojené státy americké a Rusko. Tak jak vy to vidíte? Tak já to vidím takhle. Zajedno vidím, že zasahují do toho pořád. Nejenom, že zasahovali, zasahují, ale ne ve špatným. Mm-hmm. Jo? Oni zasahovali vždycky, když se tady něco mělo dít. Něco, kde tu zemi by my položili. Mm-hmm. My lidé bychom ji tady položili, že jo? Tak zasahovali. Zasahují i teď. Zasahují i do doby, kdy už vidí, že to takhle nemůže fungovat. Jo? To, že se stane přírodní katastrofa, já si myslím, že zasahují oni. Mm-hmm. Že to není jen tak, že se zvedne moře, ale že zasahují oni. Nemám z nich špatný pocit. Mm-hmm. Za jedno nám neubližují, za druhý nám pomáhají a za třetí nás povedou ještě vejš, protože tady, jak jde ta technika, tak to bude taky jiný. Jo, i to i vším nás prostě vedou dopředu. Ale určitě nechtěli, aby jsme se tady pozabíjeli a aby jsme jako jeden druhého nenáviděli. To jako určitě by nechtěli. Takže nám do toho zasahují, i když je nevidíme. Ale ty síly tady jsou. Mm-hmm. A mám takový tušení, že jsou mezi námi.
Jo, že jsou, že můžou být jinde, ale že jsou mezi námi. Myslíte si, že mají i lidskou podobu? Mají. Já si myslím, že jo. Mm-hmm. Nemá jenom takovou, můžou mít podobu jakoukoliv, že jo. My je nevidíme, ale cítíme. Mm-hmm. My je nevidíme, ale cítíme. Někdy můžete cítit takovou silnou energii. To si neuděláte sám, že? No. Jako vedle vás, že někdo stojí, přitom vedle vás nikdo nestojí. A můžete tam cítit, že tam nemůžete jít, protože tam je nějaká energie. Jo, jo. Jo? Budete třeba ven a představte si, že by se vám něco mělo stát, třeba by mohl spadnout sníh ze střechy, nebo já nevím, a vás to tam nepustí. Vás to do toho místa prostě nepustí, když jste tam chtěli jít. Mm-hmm. A proč? Něco tam bylo. Jo, takže hlídají, určitý lidi hlídají, aby se jim nic nestalo, i když třeba ostatní můžou mít zájem na to, aby ty lidi odrovnali, že? Ale oni je hlídají. Mm-hmm. Takže vlastně mimozemská bytost je, a nemyslím si, že by nám chtěli ubližovat. Ne. Mm-hmm. Určitě by nám nechtěli ubližovat. A to, že jsou v Rusku, a to, že Rusové o tom jedí, to, že se s nima setkají, nebo je tam mají, nebo když měli nějakou jako havárku, takže se s nima taky tam setkají, to znamená i Amerika, ale i Německo, ještě dřív než Amerika, jo. Takže to je fakt. To tomu můžou klidně ty lidi věřit, i když mě budou říkat, že jsem třeba někde jinde, že jo. Ale je to fakt. A že vlastně byl vyvolený ruský stát jako největší velmoc, to taky. Mm-hmm. On byl nima vyvolený vlastně. Jo? Takže tam to dají dokupy, tady to dají a stejně, víte, připadám si, jako kdyby nás vedli. Jako kdyby to, co se děje, tak zpomalujou, aby se to nedělo hodně nebo víc, že jo? To oni urovnají. Mm-hmm. Jo, to urovnej, protože my bychom si sami neporadili. Určitě ne. Dobře. Když to tedy, paní Evo, shrneme suma sumárum, říkáte přírodní pohromy, měna, příliv migrantů ze západu k nám do střední Evropy, další změny u nás v politice, co... Když to shrneme dohromady, jaký z toho plyne pro nás všechny ponaučení? Plyne to ponaučení. Já bych si jenom přála, aby lidé se k sobě chovali hezky, duševně tak nějak, aby si pomáhali, protože to budou potřebovat. Jsem ráda, že se spojili, že už nejsme na dva tábory. Jenom některý remsaj kvůli tomu, kvůli jeho vládě a takový ano. Jo, to taky nebude, bude to úplně jiný. A přála bych se jenom to, aby, víte, ty lidi četli mezi řádkami. Když napíše nějaký bulvár nebo někdo něco řekne v televizi, nebo někdo něco, tak aby si to rozmysleli. Mm-hmm. Víte, aby to nějak chápali jinak. Aby neměli strach. Víte, protože ten strach nastal. Očkovaný, neočkovaný a teď spoustu strachu, aby náhodou jeden druhý nenakazil. Nebo jo, strach. Ten strach pominul. Tak aby prostě pominul další strach, že se něco stane. Mm-hmm. Já jim garantuju, že tady se nic nestane. Ale jenom se vymění lidi, který k tomu mají přístup a který budou, jako který tomu rozumí. Já jsem si vždycky myslela, že když vás někdo povede k nějakému výkonu, že jo, já nevím, třeba učitel, aby naučil děti, že tomu musí rozumět. To samý politik. Když se někdo zajímá o politiku, tak musí rozumět, že mu, a když je jako ministr něčeho, tak ty práci musí rozumět. Víte? A ne, že by jsme tam dali někoho a on tomu vůbec nerozuměl, hlavně, že by byl ministr obrany. A to teda ne. To se všechno změní. Dobře. Paní Evo, já vám moc krát děkuji, že jste si na nás udělala čas. Přeji vám všechno nejlepší do nového roku.
protože ještě stále jsme pořád na jeho začátku a já věřím, že nám zase budete mít v krátké době co říct. Mějte se hezky a opatrujte se. Vy se taky mějte hezky, já vám přeju to nejlepší, pane redaktore, a opatrujte se taky. Ano? Tak jo. Mějte se všichni hezky a kdo bude chtět vědět... Vy taky mějte se všichni hezky. A kdo bude chtět vědět víc, kupte si časopis Ve hvězdách, bude tam proroctví palmových listů, kde bude nastíněno více dopodrobna, co se má stát a co nás zřejmě nemine. Mějte se krásně. Naschledanou. Citát na závěr. Svět je nádherná kniha, ale nemá cenu pro toho, kdo v ní neumí číst. Carlo Goldoni, italský dramatik a libretista.